Tyhle vedro tu je dobré z toho. A oni vlastně teďka odjedou a vybíjet to budou později? Myslím, že aby nepraskla. A nebo jde hnedka nevybíjet. Některé se ale hnedka vybíjeli, no. To asi jak se mění šichty, tak on to potom nechává té druhé. Jo, jasné, jasné. Kaši, že to bylo jo, aby to nesvrdlo. A potom to se vybíje. Můžeme si pak potom projít? To je zjeby. Tohle to se dělá při každém odpichu. Je hustý, no, ty tla. Takže několikrát za den. Nevím, či odpich je co 3/4 hodiny. Je hotovo. Aha, tak bagr si couvne radši. Jo tak, jo, tak to nechci, jo. To vypadne sama. Já hledat, jo.